tohle už nikdy nechci zažít. Vypadá pěkně, že jo? Oktávka Feresu, 2 litr, benzín, 180 kW, necelých 100 000 km najeto. A za méně než půl mega. No, ve skutečnosti je to totálka z Německa. Pak se opravila a dneska lítá po Česku. Přičemž je v perfektním technickém i optickém stavu. To je snad ještě lepší než po doktorovi z Německa. Tahle z Německa shodou okolností je, ale jestli po doktorovi, tak to fakt pochybuju. Pokud chcete ušetřit spoustu peněz i nervů, vždy si ověřte auto na stránkách cba.cz. Využijte kód Liberecká perla a máte to ještě o 100 levnější. Kam blikáš do ty vole? To mi přišlo, že jako nějak nebrzdíš, ale je to možný. Tak jedeš s tou dodávkou, nebo nejedeš, vole. Boži, co děláte, pane bože? Oj, ty vole. Tak to tě kámo vyhodí. Bež. Komu dávaš do prednosť, mi povedz. Komu si dával prednosť? Pekne ideš. Krásný. Ty kokos. Dobré. To je ono. Pekne si sa To snad není pravda tohleto.
Tyjo, fuj. O, tohle už nikdy nechci zažít. S vámi